Do kulturního domu v Bolaticích se přijali pobavit děti i jejich rodiče. Dneska odpoledne se koná maskarní ples, který pořádá mateřská škola už tradičně. Letos jsme po dlouhé době zvolili jinou agenturu, takže nás provázejí programem Klauni z Balonkova. Dětský maškarní ples je velmi oblíbená činnost a dobrá zábava je zárukou příjemně stráveného odpoledne. My jsme Klauni z Balonkova a my jsme si pro děti připravili dneska soutěže, tance, zpívání, no ale samozřejmě balonky, velké balonky, které budeme s dětmi dělat v zvířátka a takhle další věci, už se těšíme. Doufám, že se to bude líbit i dětem, i rodičům, protože mají zase jiný program. Samozřejmě si přejeme, ať se děti baví, ať mají veselo, ať je tady krásná atmosféra. Klauni z Balonkova si pro děti připravili opět veselý a pestrý program plný her, tance, ale hlavně balonků a jejich tvarování do nejrozmanitějších podob. Letos opět převládají princezny. Zhodnotili jsme, že asi nejvíc akční je Ledové království, takže převažují Elzy, ale klasika jsou opět Berušky, kluci kovbojové, piráti, takže opravdu je pestrá nabídka. Obdivujeme vždycky modely, které maminky nebo babičky vyrobí a už jich přibývá, takže opravdu je se na co dívat a to jsme opravdu překvapení a děti jsou nádherné, krásné masky a je to super. Je vidět, že fantazie rodičů i babiček i dědečku je velká, že ty masky, které tady jsou krásné, nádherné a myslím si, že každý by si tady vybral i pro sebe nějakou masku, takže doufám, že až všichni dospělí uvidí záznamy tady z této akce, že na příště rozloučení s masopustem si vezmou takzvaný muster a přijdou třeba ve stejných maskách jako děti. Děti byly nadšené a aktivně spolupracovali. Na správném plese nemůže chybět tombola a také zde čekalo na děti mnoho hodnotných cen. Já bych chtěla poděkovat hlavně rodičům a sponzorům, protože i díky nim jsme mohli pro děti připravit více jak 160 cen. Všem, kteří se na průběhu plesu jakkoliv podíleli, patřilo poděkování starosty obce. Moc děkuji základní a mateřské škole za organizaci této akce. Pravidelně, i když začaly už jarní prázdniny, tak je vidět, že ještě všichni neodjeli a zůstali doma, aby se třeba radovali z takovýchto hezkých akcí, jako je ta dnešní. Poděkování vlastně patří i obci, která nám sponzoruje sál. Samozřejmě rodičům a všem pořadatelům, kteří tuto akci připravují. Veselou náladu si děti i jejich rodiče odnesli domů. Z Bolatic, Radana Doležilová.